Zazu Švrýka a dneska tady máme další díl ze Stoneblocku Smaky. Čus. A dneska budeme dělat docela dost zajímavé věcičky. Hodně budeme dneska craftit, budeme hodně dělat i nějaký questy, protože minule jsme se teda dostali do endu, pokud jste to neviděli, tak můžete si že kouknout k Maky na videjko, vyšlo v pátek, nebo ještě tak nahoře v kartě ho snad budete mít. V popisku videjka máte jiný kanál, takže si určitě koukněte. A dneska budeme dělat jakoby nějaký následující věci. My jsme tady na to koukali v nějakých questbooků, zase jsme si tady udělali fluid krávu, tu obsidianovou jsme si tady teda konečně sebrali, protože jsme ji furt ještě neměli v ruce, což bylo divný. A hlavně, co budeme dneska dělat lidi? Budeme dneska dělat to, že budeme dělat tu smeltírnu konečně do toho Tinker's Constructu. A Maki nám potom chce vysvětlit nějaký lava generátor, tak na to jsem celkem zvědavej. Já taky. Má to tady už takhle zase připravený rozkraftění. A nevím, jestli to bude fungovat, ale uvidíme. Bude zranda aspoň, no, uvidíme, jak to dopadne. Jo, no a mě, já tam mám připravený věci, které budu potřebovat, takže to uděláme hned na začátek. Já co jsem chtěl udělat, to máme tady, že jsem si chtěl vzít tady to Inferium Essence, který v podstatě z toho si uděláme novou furnensku, která bude daleko rychlejší než tu, co máme jako normální. My si musíme vytvořit ten Inferium Block Essence. Co vyhodím ven, aby se mi to sem vešlo. Tak třeba Stone Koblu. A potřebujeme, wait for it, potřebujeme normální furnensku a tři tyhle ty esence. Takže já musím stejně udělat normální ještě. Ano. A cože to vlastně bude? Bude to rychlejší furnenska, jakoby. Tak, mám to tam, je o 15% efektivnější. Jo. A máme hlavně nový quest. O, super. Tato, když řeknu do Maky, že je rychlejší furnenska, A když je nový quest, hotovej. Jo, super. No, jenom už je. Takže můžeme si to taky samozřejmě odkliknout. Random reward. O, já jsem získal nějakou diamantovou anvilku, Maky. Jo. Koukej, hele. Cože to bylo? Jo, to je tohle, ta zelená. Zelená, modrá. No já myslela zelenou tu furnensku. Jo. No, to už máme. Já v podstatě tu furnensku chci položit sem, protože tady budeme dělat potom, no budu to ještě muset asi zvětšovat, budeme tady dělat právě ty naše brikule, všechny možný. Sem já hodím teda grout, který v podstatě se vytváří úplně jednoduše, no jednoduše, potřebujete na to docela dost věcí. Hodím sem kovu, aby se to tady začalo dělat. Grout? Grout je v podstatě, když zajdete do toho questbooku, no. Když chcete vytvořit smeltírnu. Jo, už to vidím. Ne. A potřebuješ to vlastně na ty seared bricky. Když vlastně si chceš vytvořit grout, tak potřebuješ písek, gravel a clay. A to dáš dohromady a získáš prostě grout. Takhle, tak jsem si tady nakraftil prostě dva stacky a protože toho budeme potřebovat hrozně moc. Koukám, že za tu chviličku se mi tady udělali ty tři seared bricky, to bude fajn. Takže necháme to teďko tady pálit. Dobře. A máme v podstatě na začátek už první věc, akorát teď to musíme jenom nechat vypálit. V podstatě teďko je tady krásný čas, aby nám Maky mohla ukázat tu její věcičku na lávu. Teďka ze mě děláš strašného debila, nebo nevím. Ne. Ok lidi, minule jsme si tady udělali vlastně menší automatickou jakoby vypalovačku. Jo. Už tam máš i ten gold? A jo, no vidíš. Počkej, nejde to tak, že když vezmeš ten pulverized gold? Ne, to se tam prostě vypálí, samo. No dobře. Tak teďka bych chtěla na generátor jakoby lávy. A vlastně, že samozřejmě potřebujete generátor kablu, lávu a samozřejmě musíme si vytvořit druhý, koukni si do druhého. Ano. Vlastně z minulého dílu jsme používali ten transfer node, což je červený a vlastně nám vytvoří něco, co bude, jako jak to říct, brát věci jako z nějaký věci do jiný věci. Že nepotřebujete jakoby ty pipy, že nepotřebujete. Jo. Aha. No a my vlastně budeme potřebovat i modrý. Takže já si udělám rovnou i modrý s tím. Takže mám 8 červených a 8 modrých, což je super, že vlastně ta envelka se vůbec nezničí. Že v podstatě jaký portály to jsou? Jo, dá se říct, že jo, že to prostě přemysťuje vzduchem. No, no. Nepotřebuješ žádný trubky, ale máš to vzduchem. Jo,
Aha, zajímavý. To je jakoby prostě, no. A vlastně, když chcem ten generátor na tu lávu, tak budem potřebovat někam dát tu lávu, takže budem potřebovat tanky, mm-hmm. které se dělají vlastně jenom ze skla, což je super. Jasně. A tyhle ty tanky jsou úplně boží, mě se vždycky strašně líbily, když jsem koukala na nějakou modovanou hru. A že na tom taky koukávala hromadně. Jako... Jo, mně se to strašně líbilo. Bylo to strašně okouzlující. A teďka, jo. Vidíš to tam? Hej, to je hustý, jak to tam je, no. Ok, teďka tam dám tohle. Jasně. A jo, dává to tam. Tam se dává kobl, vlastně který se předělává na lávu. Jo. A teďka tam dám modrou. Mám, že to dělám dobře. A kamže se dávám? Jo, takhle. Počkej, to už nechci mít spojený. No tak budeš mít větší. Jo, takhle vás to propo... Tím, že to máme takhle vedle sebe, no. Sakra. No. Tak to dej za to. No, mi třeba napadlo. Čuč, to jsem získala. Co tu je? Nevím. Lava shard? Aha. Nevím. Asi já si to dám za to. Takže tady vykupuji jakoby ještě jednu díru. Takový možná jednodušší, že to budeš mít zatím, jakoby no. Takže teďka... Jenom tady máš ten modrej na tom. Ale nevím, jak mám dát pryč. No, tak já to koukám. A já tam nemusím. No nic, tak já to... Ty máš štěstí, že jsi neuhořila v tom. Teďko si vem, že všechny věci, ten hrob, tak by byl nad lávou a když bys ho zničila, tak by to bylo pěkně vřití, že jo? Nevadí. No, já si vezmu tvoji hlavu. Tady dám, budem tady mít všude tvé hlavy. Tamhle je hlava, tady je hlava. Ty jsi se, ty seš jeli to. Pardon. Tak u dementa. Tady máš redstone. Jo. Ježiši. Ok, já se kouknu, jo, dobrý, musím tady nějaký věci zase dělat, takže, no, dobrý. No, tak já se tady musím rozkopat. A to si ti daruju, tak. A bože, no nevadí. Tak, kraut si tam hodím, chci mi to zase dělat dál. Cože? Nic, jenom zase tam jako dodal věci. Jo. Dobrý, já se tady teda vykupuji tohle. Chceš nějak pomoct? Počkej, co je to tam zatím? Proč je tam ten kobl? Jo, já jsem tam jednou kopala. Aha, si říkám, co? To pak vyplníme, jo, zpátky. Dobře. Já jsem si tam dělala předtím menší... Jo, víš to, že jsi mi to vzal, ten kabel generátor? Co? Já ho nemám. Mak já taky ne. Kecáš. No, já na to koukám a tady nemám. A kde by byl? Tak já si jdu pro jiný, no. Teda musím si udělat ještě Vendo, máš klasický pickaxe. Jako dřevěnej? Ne, klasický, abys mi to vykopal. Jo. No, super. Akát, ty ho asi chceš, viď? No, ten kabel generátor chci, no. Já myslím, jako, že si ho vezmeš sama. Aha, ne, já chci, abys mi ho tam... Ne, ještě ho tam nedal, jo. No, na, tady ho máš. Bože, já to zase... Tak mi ještě vykopej tohle, sorry. Ježiš, dole? Ale ti to nespadne do hlavy. Počkej, co ti mám vykopat přesně? Jo, tohle. Tohle. A ti to tak, nespadne do hlavy. Tak stůj u toho. Dobře. Dobrý. Dobrý. Operace 007. Jo. takže já první potřebuju červený. Jo, dej to tam, já si rovnou ještě doplním grout zase. Dobře. Teďka tam dám tohle. Teďka modrej. A teďka ty tanky. Ok. Mám to! O, super. Takže v podstatě se to bude automaticky už rovnou dávat do toho. Jo. Do toho tanku. Jo. Dobrý, co? Je to dobrý, jakože v podstatě... Jo, zajímavý. Akát budem hodně potřebovat potom lávu, nebo ne? A ještě lávu vždycky využiješ. A navíc máme na lávu krávu. Nech mě bejt, jo? Nech mi tohle. Ty měj krávy, já mám tohle. Dobře. No, nicméně, tady už se nám to teda dělá, takže já ten grout hodím sem. Mám tady konečně nějaký teda seared bricky. No a teďko budem dělat ty brikule. To bude fakt jako zajímavý, no... Pro mě to teda moc zajímavý není, protože já jako zrovna Tinker's Construct jako moc oblíbený mod nemám. Je to
Já nechci být sprostý, ale je s tím hrozný sraní, prostě. Nechci být sprostý, ale je s tím hrozný sraní. No. Ano. No. Nicméně, musíme vytvořit momentálně teda pár věcí, než aby jsme si splnili vůbec celý ten quest. Ano. Musíme vytvořit teda dva seared bricky, potom casting table, faucet, seared tank, smeltery drain a smeltery controller. V podstatě všechny tyhle ty věci potřebujeme, ale těch seared bricků budeme potřebovat daleko, daleko víc, takže já si je rovnou udělám. Tím pádem máme teda nějaký task konečně hotovej. Dobrý, jak se teda vytváří ty další věci? Casting table, jasně, to je všechno z těch bricků, který teda momentáčko nemám a nevadí, v pohodě. Casting table mám taky hotovej, rovnou to budu házet sem. Good. Ty ještě mi řekni, že těch seed bricků budeme potřebovat daleko víc, teď mi to teda tak vypadá. Já nevím. Faucet, na to potřebujeme 3 seed bricky, dobře, ty už tady rovnou teda taky mám. Ten faucet, to je v podstatě věcička, přes kterou se to bude jakoby lejt. Přelejvat, no jasně. No, jasně, přelejvat pár do toho. Potom bychom mohli vytvořit ten seed tank, na to potřebujeme teda nějaký sklo. Mám 6, bude ti to stačit? Stačí jedno. Aha. A je nenáročný, já mám ještě vypálený hezky. A jeden ten, nebo takhle, 8 seed bricků, no, budeme potřebovat, to bude ještě zajímavý. Dobře, tak se hezky vytvoř. To bude pěkný. No, ale potřebujeme teda ty bricky. Což je celkem problém. Tak já dám, no já tak dám... si chvilku počkáš. No, asi si počkám, lidi, já to tady asi nechám všechno vypalovat. Asi jo, bude to asi nejlepší, si myslím. Jo, až jim budeme mít hodně, tak to bude. Jo, a my jsme super. Ještě vám neřekli, já jsem na to zapomněla v minulém dílu, máme vlastně tady udělaný už barely. Jo, vidíš to. Ty se vlastně dělá z klasických, že dáte, teďka nevím, jestli dolů nebo nahoru, ten slep a pak máte klasický logi nahoru, jako čestka. Jo, jasně. Takže to je strašně jednoduchý a vlastně jenom klikáte, buď se shiftem nebo jednou, záleží podle toho, kolik toho chcete. Hm, to se hodí. Jo, určitě, já si myslím. Že aspoň máme prostě odkládací bordel, když to tak řekneme. Odkládací bordel? A ne? Jo, jakoby jo. No, seared tank, nebo řekni, to není sklo, to je seared tank, do toho se to v podstatě dává, myslím si. Já nevím, já se v tom už moc jako taky nevyznám. Další věc mám hotovou, super. Super. Co dalšího ještě musíme, smeltery drain, to je 6 těch blbůstek, to už je mám všechno. A poslední věcičku ještě musíme vycraftit a to je smeltery controller, na to potřebujeme 8 těch bricků, takže v podstatě já jsem kouknutej sem na začátek. Jo, máme všechny, tak paráda. Takže Maki, jdeme to tady nějak postavit. No, tak asi ti udělám asi ještě větší místo, ne? Hele, v podstatě, já to koukám, jediný co potřebujeme, tak je teda 3x3. No jasný. Takovou džuznu, kde mám teda ty bricky, ty budeme určitě potřebovat. 3x3 džuznu, takže mě stačí, když vykopu tohle. No, takhle napřivo. Do toho co takhle dáme. Nemohl jsi to dát rovně. No už to nech. Ne, už to udělám, když jsem začal. Ježíš moja, sorry. Takhle, to bychom měli. Denda a jeho stavění. No já nejsem stavitel. Nejsem mistr stavitel z LEGO příběhu. Ale to tě neomlouvá. Bože, no takhle, to bychom měli. Ano. A teďko v podstatě musíme kolem dokola udělat ještě to samý pár těch seed bricků. Je to právě proto říkám, jasný. Že to je totálně na prd, že budeme toho potřebovat strašně moc. A nejsou ale... tam i takový ty jenom s tím sklem? No, můžeme tam dát, jakoby, ale nemusíme. Je to v podstatě na nás. A hlavně taky to bude podle toho... Co? Čuč, co jsem dostala? Co to je? Party pickaxe. Party pickaxe? Party pickaxe. Co? Ale dobře kope. Čuč. Jo? Počkej, hned jsem tam, já tady jenom seberu ty... Já jdu k tobě, abys to viděl. Lukáš. Čuč. Jako jedním klikem, jo? No. No tak to je dobrý. A ten si budu šetřit. Jo, šetři si ho. Jeď si ho šetři, hezky. No budu. Ještě mi ho vezmeš.
No, jako já bych ti ho vzal. A mě je to jasný. Tak, takhle to máme zatím hotový. Rovnou můžeme teda udělat nějaký další věci. Co tak, já tady mám otevřený by the way na druhý monitoru návod, protože já fakt se v tom nevyznám. Máme tady další věci. No. Podle mě ten smeltery drain tady mám položit, pokud se nemýlim. Ne, tohle ne. K čemu to je vůbec? Jo, ne. Tohle to zničím. Tohle to přesně nepotřebujem. Nevadím. Seared tank, ten vím, že se má položit sem na tu stranu. A má to možná bude ten smeltery drain, nebo já osobně vůbec nevím, lidi. Jak jakože vůbec nevíš? Jo, je to ono. Už... Nebo takhle, v obráceně? Mám takový dojem, že tohle na to se dává ten faucet. Jo, na to se dává ten faucet. A pod to se dá... Tady ten casting table a na tom se to v podstatě, na to se to vylije. Pojď se baky podívat, jestli to takhle je. Ty jako koukáš na ty série, tak bys mohla vědět. No. Teda, aspoň já v to doufám. No, hele, co? Takhle, že jo? No. Jakoby do toho se to vylije, viď? No, to tam budeš dávat takový ty desky. No, a ještě potřebujeme ten... A nebo můžeš mít klasický, že ti to udělá blok. Jo, a ještě potřebujeme ten kontroler, že jo? A to už je všechno, ne? No. Pokud se teda jako nemýlí, já v to teda jako doufám, že... No, sem budeš dávat lávu. Jo. Jak teď na to koukám, jasně, no tak jo, počkej, takže tím pádem uděláme už jen poslední ty briky. Ještě si takhle udělám a já to už mám jenom takhle tři, jasně. To dám sem. No. A teďko, jasně, a do tohohle se... Potom budou dávat teda nějaký ty irony, a nebo co budeme v podstatě chtít. Aha. Co tam teda dáme? Já vím, že tady mám nějaký irony, aby jsme to jenom vyzkoušeli. Jestli to opravdu funguje nebo ne. A tady mám třeba iron ore, který bychom teda mohli nechat rozpálit. Jasný. Dobrý, to stačí. A to by se teda mělo teda udělat. Jo, už se to dělá, když se podíváš do prostředka. Jo, nice. A potom si teda můžeme něco nechat vypálit, ale na to v podstatě potřebujeme potom taky ty templatey, takový ty, aby jsme to mohli nějak dělat, viď? To je tady nějaký ten stůl, Tinkers. Jo, to tam mám, no. To je tady tohleto, ten jo. Tool station a všechno jo, možný. Jo, to budeš dělat takový ty desky, jak jsou teďka, podívej se do tohohle toho. Ten stencil table? Aha. No. Tak tady máš ty desky a vlastně ty tam dáš nějakou, sem jakoby doleva dáš klasickou desku, z kterého se dělají tyhle ty jakoby stoly. Jo. To není nic těžkého a pak vlastně si vybíráš, co chceš a pak si stavíš jakoby ty nástroje. Jasně. OK. Tak to bychom jako mohli taky teoreticky jako někdy si třeba udělat jo, nějaký věci z proč toho, ne? Který by se nám třeba hodil, o. Hlavně do toho neskákej, to vím, to jsem taky zkoušel. A víš to, že můžeš udělat i prasečí oréčko? Prasečí oréčko? Aha, prasečí jakoby ingot. To je jako co? No prostě z prasete. Dobře. Budeš to mít prostě krev prasete. Je. To tam nedá. Když bych to tam dal, neudělal se mi ten ne. Template? Fakt ne? Ne. Škoda. Ale jinak to teda koukám nefunguje. Já myslel, že asi aspoň udělá třeba nějaký plát nebo takhle, jako jenom tak když na to... No, tak to už pak můžeš vyhodit. To už nepoužiješ tak nějak. Ničemu, jo. To se nedá třeba dát zase ne. Zpátky, že by se to rozlo. A takovej ten tank. Ačkej. No. Ačkej, Jestli tady vůbec není. Tohle. Na ty bloky. Maky, co jsem dostal? Ender tank. Jak se jmenuje ten mod? Tinker's Construct, normálně. Tady dokoukám, ještě Master Tinkerer, budeme muset udělat ještě tady na ten Tool Forge, aby jsme měli všechno hotový. No to ještě bude taky celkem zajímavý. Na to jsem celkem hodně zvědavý. Jo. Určo. Máš ještě ty briky? Hele, mám tady jich 17, takže si jich klidně vem. A k čemu? Co budeš ještě teďko craftit? No, tohle ti ukážu. Co to je? Vykopeš to? Vykopu, dej mi minutku, mám tady craft, tak. No. Jo, to se ti udělají přímo bloky, že jo? Ano. Jo, takhle.
Ale to je zase celkem fajnový, takhle, že se ti rovnou udělají bloky. Mhm, proto bych ji pak udělala určitě větší. Jo, to určitě nějak tady potom zvětšíme, že by... V podstatě máme takhle celý jeden prostor to takhle udělaný, můžeme to dávat nahoru, vejš a vejš a vejš. To vypadá stopra, fajnově. Stopra. Nicméně, ještě no. Ale nakonec, než to dneska ukončíme, tady mám makytičku. A my jsme minule šli do Endu, kde momentálně máme další quest. Jo, s tou slepicí. Jo, make a chicken stick. A ta styka se dělá tím, že když asi evidentně, co takhle to koukám, pravým tlačítkem kliknete na slepici, nebo já nevím, tak se vám z toho udělá chicken stick. A nebo musíte vzít slepici a dát to styčkou a získáte chicken stick. Hele, já vůbec nevím, takže to zkus prostě... Zkus to, uvidíš. Nějak to uděláme, ale já nevím, jestli potřebujeme normální nebo jakou. Tak hele. Můžeš zkusit normální. Tady, máš tam normální nějaký? No tady máš jenom jednu. Normální. Jenom jednu, jo. Tak já ti klidně vem si ji a já tady vytvořím ještě jednu normální. Dobře. Takže pojď zlato. No. No počkej, já to schválně zkusím dát sem a tyčku. No ale takhle to nefunguje. Tak do ní, tak ji polož a klikni na ní. S tou tyčkou. Co to? Co to? Ona do tebe utočí. Ona má červený oči. No právě! Je! Maky zavři. Co to? Já nevím, to je vraždící. Vraždící má červený oči. Co to? Ale to je nějaká... Ty jsi nějak ale úplně předělal. Já jsem do ní prostě jenom fláknul. Počkej, tak já ji zabiju. Počkej, ale jde jenom po mně. To je zajímavý. Hele! Jo? A další bedna. Super? Ale... To mi řekni teda jako... Bylo to hustý. Co jsme to tady prosím tě vytvořili? Quest completed. No a co teďka? Kouknu rovnou na to. Nějak, odemkla se nám nějaká The Mighty Ender Chicken. Kill the Ender Chicken. A to teda vůbec nevím, jak se dá utekla potom dělat. Utekla ti slepice. Ne! To je chuj, pak ji vezmeme určitě, no neboj. To bude vždy zajímavý. Já si taky tady teďko seberu Revard Makyhe, co jsem dostal, Draconic Core. Jo, to už myslím, že máme. Jo, ani nevím. No ale myslím si, že tady bychom to mohli asi krásně ukončit, protože ty kráso, no. Udělali jsme toho dneska hodně. Jo, určitě. Hodně jsme toho udělali a... Já se tady pokouším o novou slepici, ale nějakým to nejde. Srpáci. Nevadí. Jako, bude to ještě zajímavý, co do příště a jak no, jako nějak určitě. Uděláme. Takže asi tak. Doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího zase dílu u něčeho. Znáte to prostě jednou vše. Tak jo, mějte se. Čus. Čus.